see it. Pozdrav. Můj vzácný pane. Pro tvůj milý vděk chci učinit vše ráda. Ne. To nemůže být dcera krále Přemysla. Raději pozdrav. Můj vzácný pane. Pro tvůj milý vděk chci učinit vše ráda. No, vem velja komusa. Můj vzácný pane. Pro tvůj milý vděk chci učinit vše ráda. Vážení diváci, přeji vám dobrý večer a vítám vás u sledování Historie CS. Tématem našeho dnešního pořadu budou přemyslovské princezny. O osudech pěti žen od Doubravky Přemyslovny přes princeznu Dagmar až po Elišku Přemyslovnu budu mluvit s mými dnešními hosty, historičkou Danou Dvořáčkovou, historiky Martinem Vyhodou a Josefem Žemličkou. Za námi visí úžasné princeznovské šaty, které nám evokují spíše představu princezen z českých pohádek. Nakolik podobný nebo odlišný byl život středověkých princezen, přemyslovských princezen od takové té zažité pohádkové představy princeznovského života? No, upřímně řečeno, sotva si představit větší protiklad mezi těmito nádhernými kostýmy a iluzí pohádek, které asi každý z nás máme rádi, a skutečným životem princezen. Možná i to je jakýsi důvod, že vznikl tolik pohádek, v níž princezny hrají jednu z hlavních, ne-li dokonce ústředních roli. Ve skutečnosti jejich všední den, ale i dnež sváteční, byly naplněny docela jinými starostmi a bohužel tyto příběhy asi by se do pohádek nedostaly. Ty ženy, jak tedy manželky, které se vdávaly sem, tak samozřejmě ty princezny, které odcházely do ciziny, se většinou vdávaly velmi mladé. Naprosto nebyla výjimka, že se skutečně už provdala 11letá dívka a do roka měla první dítě. Pak měla každý rok dítě. Některá ne, některé se to nezdařilo. No a když měla štěstí, tak těch 10 dětí přežila. Když neměla, tak při 4., 5. zemřela. To byl osud, kterýmu se žena vyhnout nemohla. Nikde. Odcházeli do ciziny, odcházeli do zemí, kde ani neznali řeč. Jedna dcera knížete Bedřicha, vnučka krále Vladislava I., se například vdala až do Byzance. Odjela tam s nějakou družinou, ta během času ubyla, ona tam zůstala v úplně cizím prostředí, dítě. A jistě to bylo dítě i tehdy. Zasnuboval je obvykle ještě v kolébce, když potřebovali dojednat nějakou smlouvu, nějaké spojenectví. A málo kdy, vlastně z těch našich princezen, jediná Eliška Přemyslovna měla možnost být skutečnou královnou, protože jako dědičku země jí provdali za Jana Lucemburského. Bohužel tedy té možnosti nevyužila zrovna nejlíp. Manželství bylo podivné, ale vzešel z něj Karel IV. Když se řekne přemyslovské princezny, tak se člověku většinou vybaví svatá Anežka Česká, proslulá svou charitativní činností, nebo Eliška Přemyslovna, matka Karla IV., ale přece jenom těch zajímavých žen z přemyslovské dynastie bylo víc. Tak já myslím, že za zmínku určitě stojí vedle těchto zvláště slavných žen jiné ženy ze 13. století, například Kunhuta, pozdější abatyše od svatého Jiří, což byla starší sestra krále Václava II. A další ze sester tohoto panovníka Anežka, která sdílela osud dcery, která byla provdána mimo království, určitou dobu zde nežila. A další například můžeme jmenovat jednu z dcer krále Václava II., sestru právě Elišky Přemyslovny Anu, která se
sdílela také zvláštní spletitý osud. Určitou roli v něm sehrála právě její mladší sestra Eliška. Čili jsou to i tyto královské dcery, které nestály v tolik v popředí, ale jejich osud byl neméně spletitý a s princeznovským snem se nedá příliš, nebo s tím životem, tak jak bychom si ho představovali pod tím názvem, příliš srovnávat. Samozřejmě to je ještě mnohem košetější, kdybychom se ponořili hlouběji, tak máme před sebou celou galerii zajímavých postav. Z toho 13. století bych ještě možná připomněl, to jsou dcery Přemyslova Takara I. a Václava I., které vlastně navazovaly vazby k Braniborsku, k Míšeňsku, ke Slezsku, že jo, Anna Slezská, která vlastně byla, dalo by se říci, pramáti jedné z linie slezských piastovců, nebo to je taková polozapomínaná Ludmila, to byla dcera knížete Bedřicha z konce 12. století, která byla nejdříve provdána za Albrechta z Bogenu, později za vévodu, za Otu Bavorského a vlastně pramátí Wittelsbachu. Zemřela v roce 1240, založila významný klášter a řadí se vlastně do té galerie zbožných žen, k nímž patří také Aneška, Kinga, svatá Alžběta, Anna Slezská, svatá Hedvika samozřejmě. Takže toto téma bychom mohli rozvíjet skutečně do velké šíře. Některé přemyslovské princezny prosluly daleko více v prostředí, do kterého se provdali, než ze kterého vzešly. To se určitě týká kněžny Doubravky, jedné z takových těch prvních známějších přemysloven, která se provdala do Polska. Co o ní vlastně víme? Víme o ní dost málo. Víme, že byla manželkou Měška I., to byl vlastně zakladatel, dá se tak po všechny říci, polského státu. Víme dobře, že nebyla první manželkou Měška, on měl údajně 7 jakýchsi žen předtím, ještě než se nechal pokřtít. A právě Doubravka je významná tím, že Měšek, když byl manželem Doubravky, tak se nechal pokřtít, čímž tedy vlastně křest přebíralo celé Polsko. Ona zemřela poměrně záhy, patrně asi v roce 977. Měšek se potom ještě oženil, měl další syny, ale tata Doubravka je jaksi i pro české dějiny zajímavá tím, že je matkou Boleslava Chrabrého, který potom vlastně také začátkem 11. století aspiroval na český trůn. K té Doubravce. Doubravka je velmi zajímavá, protože je to jedna z prvních postav, která nám umožňuje nahlédnout jaksi na skutečnou roli těchto žen. Žen zvládnoucí dynastie, zvládnoucího rodu. Doubravka byla provdána za Měška, ale v podstatě nikdo se jí neptal, jestli za toho Měška chce být provdána či nikoli. To je první věc. Druhá věc, poté, co byla provdána za Měška a z tohoto svazku vzešel Boleslav Chrabrý a Boleslav Chrabrý zase byl, respektive takovým, stal se takovým erbovním nepřítelem Přemyslovců, dokonce po jistou dobu vládl i v Praze. Takže tam i Doubravku postihlo takové vymazání z paměti a podobně jako Kosmas nesnášel Boleslava Chrabrého, takže důsledně píše pouze o Měškovi, nikoli o Boleslavovi Chrabrém. To znamená, on je vysloveně vymazal z paměti, tak podobně i znectil a zesměšnil Doubravku. Jinými slovy, Doubravka, jakkoliv to musela být výrazná osobnost, protože ku příkladu v Polsku se těší ohromné úctě, už jenom díky kronice Gala Anonyma, který spojuje Doubravku s přijetím křesťanství v Polsku, tak pro Kosmu toto byla taková podivná figura a tady se ukazuje, že Doubravka byla spíše subjektem mocenské politiky, nikoli v objektem, to znamená, byla pouhou obětí nějakých mocenských aliancí a takto se to dá obecně říci o všech přemyslovských princeznách. Čím se vysvětlujete tu popularitu, které se Doubravka těší v Polsku? Je to jenom proto, že se zasloužila o pokřesťanštění země nebo proslula třeba i jako dobrá, spravedlivá kněžna? Dietmar z Merseburku právě o ní píše, že ona je ta, která se píše bona, to znamená dobrá, jako povahou dobrá nebo chováním dobrá, ctnostná. Ale tady jde spíš o způsob, jakým si národy ve středověku vykládali svůj zakladatelský mýtus. Pro Polsko je velmi důležitá kronika Gala Anonyma a v kronice Gala Anonyma má Doubravka iniciační roli, kdy odmítla sdílet loži s Měškem do té doby, dokud on
neodloží pohanské kulty, kulty svých předků. Což on z lásky k ní měl učinit. A proto je Doubravka chápána jako ten člověk, ta osoba, která Polákům přinesla pravou křesťanskou víru. Naopak Kosmas vnímal Doubravku jako toho člověka, tu osobu, která dala Evropě, nebo dala střední Evropě osobu, která úžasně škodila Přemyslovcům, protože Kosma zase vyprávěl přemyslovský mýtus. No a samozřejmě stavěl do kontrapunktu nyní Boleslava Chrabrého a Přemyslovce, ergo do kontrapunktu musel také postavit Doubravku a české dějiny. Doubravka je zajímavá ještě jednou věcí. Ona měla mladší sestru, mladou. A dokonce se snad původně uvažovalo, že by si Měšek měl vzít tu mladou, protože přece jenom byla věkově asi přiměřenější. Nakonec to dopadlo tak, že mu za ženu nabídli Doubravku a ta mlada proslula vlastně něčím úplně jiným. Čím? Ano, ano, to právě jsou spíše spekulace historiků, která byla mladší, která byla starší. Mlada je také zmíněna teda zejména v Kosmově kronice a tam se Kosmas dopustil takové zajímavé hříčky. On ji spojil s Boleslavem II., že byla sestra Boleslava II., to zdůraznil, protože Boleslav II. Pobožný, to byla osoba pro Kosmu samozřejmě velice přijatelná, zatímco Boleslav I., vlastně bratrovrách, ten Kosmovi příliš jaksi nekonvenoval. Takže on hovoří o mladě, která byla vyslána do Říma, vlastně by musela být vyslána Boleslavem I., ale de facto tedy skutečně byla vyslána Boleslavem II., ale on to jako propojuje s Boleslavem II. Byla to pouť do Říma, patrně ke svatým hrobům, že jo, hroby apoštolů a tak dále. A při té příležitosti měla mlada působit jaksi, jako tak jakýsi diplomát, který zprostředkovával založení pražského biskupství. Tady si musíme uvědomit, že pražské české země vlastně dlouho podléhaly diecézi v Řezně. A jaksi prestiží Přemyslovců bylo z této zavázanosti odpoutat. A proto byla to samozřejmě celá složitých jednání a jednou z těch bedliček, které k tomu měly na pomoci, byla právě mlada, která při té příležitosti své pouti do Říma navštívila papeže a údajně z něho vymohla privilegium, které také Kosmas otiskuje, které zase ale věci poněkud zkresluje. V tom privilegiu se praví, že mlada vymohla pro kostel svatého Víta biskupství a pro svatého Jiří, kostel svatého Jiří, založení kláštera, jehož by se měla stát abatyší. Samozřejmě máme i jiné indicie, které se to staví trošinku do složitějšího světla, ale každopádně to byla osobnost vzdělaná. Sám Kosmas říká, že ona byla znalá v písmu. A co je zajímavé, a tady je ta otázka, jestli tedy do toho Polska Doubravka nebo mladá, on říká, že byla Bohu zaslíbená, což by spíše naznačovalo, že byla od počátku určena tedy k službě řeholní. A to se u Přemyslovců dělo velice, velice často, zejména když měli více dcer, že ty první byly, jak se říká, výhodně provdávány do zahraničí, předtím se vlastně upevňovaly spojenecké aliance, vůbec spojenectví, vůbec ve středověku to bylo obvyklé, zatímco ty mladší bývaly spojeny s církevním, s duchovním životem. Na druhou stranu, buď tedy ten život v manželství, nebo i v tom klášteře, skýtal v rámci těch dobových možností způsob seberealizace, buď mateřství, nebo tedy potom realizaci v tom klášterním životě. Všech těchto žen to můžeme sledovat. Tady je možná jenom taková drobnost. Ono, sama skutečnost, že se Kosmas rozepsal o legaci Boleslavovy dcery, nebo sestry Boleslava II. Mlady do Říma, vypovídá o tom, že mlada musela být vynikající osobnost. Prostě neskutečná osobnost, protože pověřit tak důvěrnou misí, tak zásadním úkolem, protože tam nebylo ve hře jenom biskupství, tam bylo ve hře i také možné arcibiskupství. Je to legalizace státu. Přesně. Takže bylo to obvyklé, aby žena v téhle té době vlastně plnila diplomatické poselství? No, musíme si uvědomit, že jsme na konci 10. století. Jsme na konci 10. století a zrovna na tom konci 10. století se sešly hned v českých zemích hned dvě mimořádné ženy. Je to nejen tedy ona mladá,
abatyše u svatého Jiří, přičemž tady je nutno zdůraznit, že klášter u svatého Jiří se stal jakousi elitní institucí právě pro dcery z urozenějších rodů nebo rodin. Ale přímo Přemysloven také. I přímo Přemysloven, ale zde také máme královnu Emu, která nepatří do přemyslovského rodu, ale nepochybně i její působení, to, že třeba mohla razit minci, vypovídá, že jaksi pokud se žena dokázala prosadit ve veřejném prostoru, tak to musela být mimořádná osobnost. Velmi zajímavý, byť navzájem naprosto odlišný osud, měly dvě dcery krále Přemysla Otakara I. Markéta, která pocházela vlastně z jeho svazku s Adlétou Míšeňskou, a potom Aneška, dcera z jeho druhého manželství s Konstancí Uherskou. Ta Markéta je známá spíše jako dánská královna Dagmar. Co víme o tom, za jakých okolností se vlastně ona stala dánskou královnou? V poměrně spletitých okolností vlastně politické hry, pokud to tak můžeme zjednodušit, jejího otce Přemysla Otakara I., který v různých fázích toho soupeření v rámci říše mezi panovníky právě tehdy zvolených pro tu a tu stranu přecházel výhodně z tábora do tábora, a v jedné z těch klíčových situací dochází k dohodnutí před jednání tohoto sňatku, které jehož výsledkem potom byla cesta Markéty do dánského království, a tam se stává chotí dánského krále Valdemara II. Co je zajímavé, že vlastně tato dáma, o níž víme poměrně málo, tak výrazně proslula v tom prostředí, ve kterém se nacházela poměrně krátký čas. Předpokládáme, že zemřela v roce 1213. To by mě právě zajímalo, protože některé prameny uvádějí rok 1212, některé 1213. Není to rozhodnuto. Stojí za zmínku právě ten její věhlas v Dánsku, který je podporován i různými legendami, písněmi a básněmi, které ji líčí jako dobrotivou královnu, která prospívala lidu. A v podstatě v tom skromném výčtu informací, které o ní takto můžeme faktograficky sdělit, přinášejí zajímavý pohled na obraz, možný obraz této dámy. V podstatě v těchto písních nacházíme jaksi barvitě vylíčenou její cestu do dánského království, kdy ji provází podle jedné z těch písní mladý rytíř dánského krále, a ona, když přichází do Libeku a setkává se tam s panovníkem, tak vlastně neví do té doby, jak panovník vypadá, a on podle jedné z těch písní nemá oko, takže je překvapena vzhledem, který nečekala. V jiné z písní vystupuje jako dobrotivá zastánkyně selského lidu. V poslední, nebo třetí či čtvrté části dlouhé písně potom je zase zmíněn její naplnění jeho života, kdy umírá při porodu syna, dokonce tedy s jaksi detailními popisy toho umírání, kde je přítomen dvůr, dítě je jí vyříznuto z boku, je to chlapec, a král přijíždí na poslední chvíli, královna procitne, a je to taková v podstatě taková scéna, která je obsahem těchto literárních památek, které alespoň nějaký obraz o tom jejím životě mohou nastínit, byť to samozřejmě jsou prameny spíše literární. A ona se původně jmenovala Markéta a potom vlastně přijala tady to dánské jméno Dagmar vlastně při příležitosti toho sňatku s králem Valdemarem. Ona byla dánskou královnou vlastně pouhých 7 nebo možná maximálně 8 let. Jak si vysvětlujete, že za tu dobu stihla tak vstoupit do obecného povědomí v Dánsku, že je dodnes populární? Tak problém je zase v tom, že se Markéta Dagmara velmi rychle stala předmětem legendistické tvorby, hagiografie. To znamená, její skutečné osudy jsou zastřeny ještě jakýmsi domnělými skutky milosrdenství, krásy, lásky. Dá se to vysvětlit tak, že Valdemar a Markéta tvořili jakési antipody. Zatímco Valdemar byl člověk spíše nevázaného života, abych to řekl elegantně. Potom Dagmar Markéta trpělivě snášela tyto, řekněme, avantýry, trpělivě snášela různé výlevy svého manžela, naopak vždy si uchovala lásku k poddaným, to znamená to jako černá a bílá. Zda se tím dá vysvětlit skutečně vše, nebo proč ta Markéta Dagmar vstoupila tak velmi záhy, velmi rychle do legend, těžko říci, ale zase si uvědomme, že jsme na počátku 13. století, které přálo přímo ženám určitého typu, světicím.
Nemám na mysli jenom svatou Kláru, ale mám na mysli ku příkladu i Alžbětu Durinskou, mám na mysli Hedviku. Toto je celé prostředí, které souvisí s novým vnímáním víry, křesťanské víry, jako obětování se Bohu, odevzdání se Bohu, charita. A skutečně pomoc nuzným. A možná, že do toho ideálu najednou Markéta Dagmar zapadala mnohem lépe než její prostopášný manžel. Víme něco bližšího o tom jejím konci. Ono se traduje, že byla zesláblá držením půstů a že proto vlastně zemřela při porodu toho druhého syna, nebo to je také jenom součást legendy? To jsou spíš ty legendické přídavky, které bohužel nemáme možnost nějakým způsobem verifikovat. Jako tady buďte legendě, musíme věřit nebo ne, ale v tomto případě to, co o ní víme, tak skutečně asi tam nějaké prvky takové sebeaskeze tam možná byly. Tedy právě v té souvislosti, jak tady říká kolega, že ona byla takovým předobrazem celé té série těch zbožných žen, i když do této série nebývá počítána, právem by asi do nich měla patřit. A toto je královna Dagmar, první Češka, která vstoupila do dánské historie. Dodnes se tady o ní zpívají písně. Tato dcera Přemysla Otakara I. se v roce 1203 vdala za Valdemara II. Vítězného. Oba sídlili tady v nejstarším středověkém městečku Ríbe. Tehdy bylo dánské království nejmocnější a největší ve své středověké historii. Ozvali se mi z Dánska, jestli bych chtěla stvárnit roli královny Dagmar v opeře, moderní opeře Anorexia Sacra. Premiéra této opery Anorexia Sacra se konala v rámci festivalu Dagmar 800. Tento festival se konal v Dánsku na Jutském poloostrově v Ríbe a byl to vlastně oslavný festival k 800. výročí úmrtí královny Dagmar. V opeře Anorexia Sacra představuji roli královny Dagmar, ale čistě dějovou linku královny Dagmar bychom tam těžko hledali historický příběh. Líné skladatelka posunula, jak se to dělá u soudobých oper, často děj za prvé do současnosti a za druhé v ní řeší problém anorexie. Takže Dagmar je anorektičkou, která vyznává jak kult těla, tak touží taky po dokonalosti duše a je přesvědčena, že skrze přísnou askezi se vlastně dostane blíže k Bohu. Úplně největším překvapením pro mě bylo, jak se dívají Dánové na královnu Dagmar, protože kdykoliv o ní mluvili, tak to vždycky bylo ve smyslu jejich milovaná královna Dagmar. Já jsem se ptala, jestli ta tradice ke královně Dagmar se nějak udržuje a bylo mi řečeno, že mladé nevěsty dostávají medailonek královny Dagmar, když se vdávají. Tak jako dárek, jako požehnání, vyloženě požehnání královny Dagmar do manželství. Já jsem se dívala často do publika, když o Dagmar hovořili, často recitovali i oni básně a opravdu mezi všedním publikem lidé měli v očích vždycky slzy a byli dojatí. A já neznám v Čechách žádnou alternativu, žádnou historickou osobnost, ke které my bychom chovali takhle živý, vroucí cit. Nehledně na to, že královna Dagmar je vlastně 800 let po smrti, takže je tam jako kdyby se ta láska předávala opravdu z generace na generaci, což je úžasný. Postavení ženy, a to jí urozené knížecího rodu nebo královského rodu, skutečně bylo velmi podřadné. Ta žena byla určena pouze k tomu, aby zajistila kontinuitu dynastie, což je velmi brutální. Pokud žena byla neplodná, byla bez milosti zapuzena. Někdy dokonce stačily mnohem malichernější důvody. A zpravidla ženy končí tak, že jsou vyčerpány mnohačetnými porody, takže ta mortalita
při porodech nebo respektive v šesti nedělí byla velmi vysoká a proto nelze vyloučit, že i tento osud potkal Markétu Dagmar, ale zdali to tak bylo nebo ne, to už je předmět hypotéz a spekulací. To je nesmírně, myslím, případné k tomu, těmto osudům, které byly takto spíše smutné, v jakém kontrastu zase líčí postavení ženy dvorská literatura, která je vidí v plné kráse ideálu ženy, jež je milována rytířem, což je vlastně fikční svět, který této realitě spíše takto tvrdšího charakteru příliš neodpovídá. Uh-huh. No vlastně ta realita a ten mýtus Markéty Dagmar se i obrazil nedávno na výstavě, docela hojně navštívené, která byla v Praze uvedena, která potom jaksi putuje i po dalších městech. My jsme tady už několikrát připomněli vlastně tu druhou možnost seberealizace. Na jedné straně tedy provdání se a naplňování takové té role příkladné manželky, matky, dětí. A na druhou stranu v podstatě ta role charitativní, obětavé křesťanky, což je případ tedy mladší nevlastní sestry Markéty Dagmar, která se jmenovala Aneška, kterou měl Přemysl Tekar I. s Konstancí Uherskou. Pozdější tedy světice, ale původně vlastně ten osud měla mít také trochu jiný, také se uvažovalo o jejím provdání, co o tom víme. Ano, tady samozřejmě zase vstupuje do hry silná postava Přemysla Tekara I., který dětem jednoduše určoval, za koho se mají provdat a jakou roli tedy v té dynastické politice mají hrát. A Aneška představovala figuru velice důležitou. Ona byla dokonce, měla být zasnoubená, provdána za císařova syna, za syna císaře Fridricha II. Jindřicha, který bývá v literatuře označován v závorce jako sedmý. To byl de facto už, řekněme to tak stručně, německý král. Ona, aby zjemnila své dvorské mravy, tak Aneška byla poslána na Vídeňský dvůr. Dokonce legenda tam vypráví o tom, jak byla znechucena těmi radovánkami, protože už od mládí samozřejmě tíhla k tomu takovému tomu asketickému způsobu života. No ale potom přišel rok 1225 a tam prý intrikou vévody rakouského Leopolda VI. Došlo k tomu, že tento svazek byl zrušen a naopak Jindřich VII. Se zanedlouho ženil s dcerou právě Leopolda VI. A Aneška tedy, jak si říká, zůstala mimo, byla odeslána na pražský dvůr, dokonce to vedlo k jakési krátké válce mezi Čechami a Rakouskem, protože Přemysl I. toto nemohl nechat jaksi bez povšimnutí. No a potom se zase ke slovu dostává legenda, že o její ruku žádal sám císař Fridrich II. Nebo dokonce anglický král, ale to jsou všecko víceméně trošinku spekulace. Faktem je, že 15. prosince 1230 Přemysl Otakar I. umírá a ta rodina, která byla, se to nebojím říct, jaksi pod tou takovou despotickou kuratelou otce krále, tak si začne si utvářet život podle vlastních představ. No a Aneška, která zřejmě tíhla od své přirozenosti k tomu životu duchovnímu, kontemplativnímu a podobně, začíná si tedy budovat svůj klášter, začíná si budovat svůj špitál a svoji dráhu prostě věnuje této linii, která také v tom přemyslovském rodě má velice, velice podstatné zastoupení. No a Václav I. se zase věnuje dvorské kultuře a tak dále. Prostě ty osudy se takto rozcházejí. Zajímavé ovšem je, že ta Aneška, ona na jednu stranu sama sebe označovala jako discipula Sancti Franciscii, jako žečka svatého Františka. Hlásila se k těm ideálům pokory, chudoby a tak dále, ale současně kdykoliv něco potřebovala, kdykoliv potřebovala svůj klášter nějakým způsobem zkrášlit nebo vstoupit do politických dějů, tak náhle byla soror regis, byla náhle sestrou krále. A ono se to tak zajímavě prolíná v této dvojroli, takové zajímavé pro nás, vlastně přečkala celý svůj poměrně dlouhý život, vstupuje do politických událostí, například se hrála významnou roli při směřování krále Václava s povstalým synem Přemyslem Otakarem II., s jejím působením je také spojen
To je taková ta fatální událost v roce 1277, kdy Přemysl Otakar II. Vlastně porušil vídeňské úmluvy s Rudolfem Habsburským a svoji dceru Kunhutu, která byla předurčena za jednoho z následníků Habsburka Rudolfa, tak ona odchází, ta Kunhuta mladička, do kláštera, právě Anneština kláštera. A ten Anneštin klášter se stává jakýmsi výkvětem, elita české šlechty tam dává své dcery na vychování a tento klášter vlastně v této roli přetrvává ještě potom později do 14. století. Takže Anneška na jednu stranu je korná řeholnice, na druhou stranu vlastně hrdá Přemyslovna. Ten klášter, to tehdy pro ženy, to bylo spíš místo svobody. My to chápeme dnes jaksi, že se někdo zříká světa, ale z hlediska doby to určitě nebyla pravda. Jedině v klášteře mohla ta žena se rozvíjet sama o sobě, aniž by teda sloužila účelům svého manžela, ať už tedy co se týče dětí, nebo v diplomacii, nebo jakkoliv, protože vlastní možnosti neměla. Ale tady jsme mluvili o Dagmar a Anežce jako takových dvou kontrastech, ale je tady ještě jedna velice zajímavá bytost, která někdy do té genealogie přemyslovské bývá dávána, někdy ne. Tvoří jakýsi protipol té Anežky, to je ta Viléma, Giema, Bohema. To je údajná sestra svaté Anežky, o které se tady v domácích pramenech nedochovaly vůbec žádné zprávy, která se objevuje, a teď řeknu něco, co možná diváky překvapí, objevuje se v aktech milánské inkvizice kolem roku 1300, kdy inkvizice rozebírala případ jakési sekty, která se vytvořila kolem jednoho kláštera v Miláně a tato sekta se hlásila k odkazu jakési Vilémy České, která o sobě prohlašovala, že jím otcem byl český král a matka Konstancie. Ta sekta skončila špatně, skončila na hranici, i ty ostatky té Vilémy, která zemřela v roce 1281, byly exhumovány, také spálené na hranici. No a historikové vlastně už od 17. století si kladou otázku, jestli to je skutečně pravda, jestli ta Viléma skutečně patří do té přemyslovské genealogie, anebo jestli, a to se domnívám já, že to byla žena, která cosi věděla o těch poměrech za Alpami a aby na sebe upoutala pozornost a přitáhla pozornost těch lidí, kteří byli trošku rozrušení a byli ochotní naslouchat, tak aby se učinila zajímavou, tak se vydávala za tuto, prostě, že svůj původ zkráštila touto historkou, protože o tom českém panovnickém rodině se nebylo tak složité se něco dozvědět. Vlastně hned za Alpami tam byl dvůr korutanských vévodů a právě jedna z Přemysloven, Julita, dcera Přemysla Otakara prvního, se stává, si bere za manžela Bernarda Korutanského a z toho tedy následný dědiců korutanského trůnu a tam se tedy kdokoliv vlastně mohl pohodlně dozvědět, jak si ten přemyslovský rod stál, kdo tam zrovna panoval a kdo by eventuálně mohla mít ta její matka. A dokonce tam nechyběly snahy ještě v pozdější době tu Vilému zařadit mezi svaté. Dokonce se hovoří o svaté Vilémě. Dokonce v té kapličce toho opatství Santa Maria di Chiaravalle, tam byla ještě ve středověku nebo v raném novověku jakási kaplička, která byla té svaté Vilémě, svaté samozřejmě v uvozovkách, věnována. Takže tady chtím si jenom demonstrovat, už ukončit, jak a skončila jako heretik v podstatě. Uh-huh. Jak tenká byla, jak tenký byl práh někdy od světectví k tomu ke kacířství. Uh-huh. Třeba i svatý František, tam nechybilo možná mnoho, když on šel vlastně trošku kopíroval Valdéze, Petra Valdéze. Uh-huh. A ten skončil jako kacíř a František, která tomu se podařilo udělat ten vtipný obrat, takže nakonec se zařadil mezi světce. Případ Vilémy České je velmi poučný a pro nás historiky zajímavý v tom, že podle těch zpráv Viléma měla přijít do Milána s dítětem. Ano. Což znamená, že musela být v nějakém svazku. A to nás staví před další takový zásadní problém, že my tady hovoříme o vybraných osobách, osobnostech, princeznách, ale my vlastně o nich víme velice málo. Zpravidla jenom jméno nebo v nějakém nekrologiu, že zemřeli toho či onoho dne.
Dokonce, když se podíváme na oficiální genealogie přemyslovského rodu, tak zjistíme, že tam v drtivé většině převažují muži, což je jaksi geneticky nemožné. A tam je dost dobře vidět na přemyslovské genealogii, jakou váhu, jakou roli těm přemyslovnám ženám v zvládnoucí knížecí, respektive královské dynastie, jaká jim byla přiznávána veřejná role. Protože my často o těch svazcích vůbec nevíme. Totiž i samotní přemyslovci byli ve velmi složité situaci. Když se podíváme na ten problém obráceně, tak zjistíme, že přemyslovci si brali za manželky třeba i ženy nebo dívky, dcery z různých hraběcích nebo knížecích rodů. Přemyslovny ale nemohly být provdány za nějaké místní české velmože, protože to by ten velmožský rod jak si přiblížili k vládnoucí dynastii přemyslovců, čili museli se hledat nějaké partie za hranicemi v piastovském Polsku. Tak to například víme, že tam snad byla provdána Helena, dcera z nojemského knížete Konráda, o ty, o které jinak nevíme, ale vůbec nic. Tímto způsobem nám spousta přemysloven mizí, protože ono nešlo jenom o to provdat ty ženy. Pro knížecí nebo královský dvůr to byl zásadní problém, protože oni museli také připravit věno. To znamená, kdo byl ochoten si vzít tu ženu s minimálním věnem, tak tomu zpravidla tato přemyslovna byla dána. A proto nám se spousta žen jaksi vytrácí a zbývají nám jenom některé, jejíž osudy jsou buď pokřiveny legendou, anebo tím, že jim je přiznána nějaká společenská veřejná role. A to je ten zásadní problém. Samozřejmě kolem podobných záhad jsou vždycky pochybnosti. Někteří historici soudí, že to nemohla být dcera, že to byla smyšlenka, jiní, že byla. Já jsem v situaci, že jako romanopisec jsem znala příběh té Blaženky, tedy to, co se odehrávalo v Miláně už v době její dospělosti, kam přišla někdy asi 40letá. Já jsem usoudila, že byly dvojčata s Anežkou. Jednobuněčná dvojčata, protože jejich vzájemná podobnost toho jejich založení byla docela nápadná. A spojila jsem si to, proč se o ní nemluvilo nikdy, tak jsem si vymyslela příběh Blaženky, že byla epileptička. Nikoli dědičně, ale získaná po úrazu. A že protože byla jednobuněčné dvojče, tak se její stavy duševní prolínaly současně té Anežce, to se stává. Takže rodiče poslali Anežku s Anou do Třebnice z tohohle důvodu, aby nebyla doma, aby nebyla na blízku té postižené sestry, od které přejímala všechny její bolesti, že, které byly časté. Zastavme se teď u jedné z těch přemysloven, které se nevytratily z obecného povědomí, které naopak velmi výrazně figurují v dobových pramenech u Elišky Přemyslovny. Co o ní víme, kdo o ní psal, jaké máme autentické dobové dokumenty k jejímu osudu, k jejímu životu? Eliška Přemyslovna bez pochyby patří asi k nejznámějším postavám z přemyslovských královských dcer. Jedna, která už proto, že se stala vlastně manželkou panovníka z nově přišedší dynastie, matkou Karla IV. A máme o ní skutečně mnoho informací díky slavnému a bohatému prameni, a to je Zbraslavská kronika, především díky zápisům Petra Žitavského, který je líčí svým způsobem sobě vlastním, ale přesto nám o Elišce a jejím životě ze svého pohledu zanechal neskutečné množství informací. A z pohledu toho množství, které vlastně díky tomu máme, můžeme jenom litovat, že jak zde bylo poznamenáno třeba o těch jiných také známých přemyslovnách, toho tolik nevíme. Jsme ve 14. století a ty prameny samozřejmě se kumulují, množí. Jako. Eliška Přemyslovna vlastně už žila v době takového soumraku přemyslovské dynastie. Ten její sňatek s Janem Lucemburským, to byla záležitost nějakým způsobem vlastně spíš odehrávající se v režii české šlechty, nebo jak můžeme vlastně tuhletu věc, to, že jejím prostřednictvím přijde do Čech cizí dynastie, jak to můžeme vysvětlit? Tak je to samozřejmě mnoho okolností v průběhu po roce 1306, kdy nám zde vymírá doposavat vládnoucí dynastie, rychle se střídající poměrně panovníci na českém trůně a jedním z těch
možností nebo jedním z těch řešení se potom stává to vyústění v hledání opět nového panovníka za hranicemi, kterým se stává následně panovník tehdejšího panovníka Svaté říše římské, mladičký tehdy Jan Lucemburský. Ano, já jenom, že to byl pro tu českou společnost, to byl šok, ten 4. srpen 1306, protože ten rod tady vládl 400 let. Abychom vysvětlili 4. srpen 1306, zavraždění Václava III. samozřejmě, ano. Ten rod tady vládl a nikdy nikdo nebyl českým panovníkem, kromě některého Přemyslovce. Je tady ta výjimka, Boleslav Krabrý, ale jeho maminka byla ta Doubravka tedy. A teď ta česká společnost najednou nevěděla vlastně, podle jaký regulí si mají řídit, to jsme už u té otázky nástupnictví, tedy to asi jaksi se tady dotýkat nebudeme. A také tady v tom velkou roli právě v té Elišce sehrávají ty velké cisterciácké kláštery, protože právě velké kláštery tím rozvratem království a tak dále nejvíce trpí. Proto právě Valcaský, Zbraslavský a Sedlecký opat, jak si se stávají jádrem jakési, řekněme, politické strany, která začíná komunikovat s římským králem. Tady je také zajímavá skutečnost, že ti opaté cisterciáčtí vlastně každý rok podnikali cestu do svého mateřského kláštera Cito a byli obeznámeni dobře s prostředím těch západních částí říše a tím pádem tedy získávali na svoji stranu i významné šlechtické rody. No a teď nastává chvíle Elišky, která ale vlastně byla druhorozená, protože starší byla ta Anna, která byla provdána za Jindřicha Korutanského a z toho samozřejmě vznikal velký, velký problém. To je nádherná scéna, dojemná scéna Petra Žitavského, ale nejen Petra Žitavského, my to nacházíme vlastně tež u Jana z Viktringu, kdy přemyslovské princezny poklekají před české pány a prosí je, aby zachovali jejich dědická práva, což se nestalo tady toto, ale ta scéna je velmi dojemná a ona zpětně vypovídá o vzpomínce, kterou zanechal srpen roku 1306 v paměti historické, kdy skutečně toto byl šok, kdy nebyla žádná norma, která by regulovala nástupnictví po přeslici, což zase zpětně jenom dokládá tu červenou linii, kolem které se obtáčí celé toto povídání naše, že vlastně ženy byly chápány jenom jako něco druhořadého, jako prostředek k něčemu, ale nikoli jako svorník bytí mocenského dění vůbec. Toto zkrátka nehrálo žádnou roli, ale ta scéna ze Zbraslavské kroniky nádherná. Tam je zajímavé, že on, Petr Žitavský, hovoří o Přemyslovnách, doba tento pojem neznala, ale on je nazývá Václavovny, jako dcery Václava II. Samozřejmě. Tady je z pohledu vlastně pohledu na ty ženy, jak se dnes snažíme, nebo zde snažíme teď je spíše odhalit, zajímavý právě vztah mezi těmi dvěma přemyslovskými dcerami, Eliškou mladší a starší Anou, choti Jindřicha Korutanského, jež vlastně před tím rokem 1310 se tady de facto nějakým způsobem prosadil a vládl zde jako zvolený panovník a Eliška svým způsobem velmi odvážně odchází z Čech, podporována částí odpůrců Jindřicha Korutanského, vydává se na nejistou cestu pro sebe do Špíru, tam se provdá a potom zase doprovázena vojskem v nejisté situaci přicházejí do Čech a tady se snaží nějakým způsobem získat tu vládu a to své postavení, což tedy ještě když jsem táhla s manželem, se svým chotěm, s Petrem z Aspeltu, s celým říšským doprovodem, tak nebylo jisté, zda se jim těch Čechách skutečně podaří prosadit, takže svým způsobem to také co ukazuje o Elišce, která takovýmto způsobem se rozhodla jednat proti své starší sestře. Jak se jim to podařilo? Jindřich Korutanský kapituloval bez boje? Tak to Praha stála dlouho za Jindřichem Korutanským, takže to vojsko, které táhlo tedy od západu, vlastně muselo Prahu minout, zamířilo ke Kutné hoře, zamířilo ke Kolínu a teprve po vyjednávání s pražskými patricijskými rody Praha otevřela brány a to už Jindřich Korutanský viděl, i když měl pomoc míšeňského markraběte, že ta věc je ztracená a celkem rychle tedy se vrátil do svých rodových držav v Tyrolsku a v Korutanech. My jsme si Elišku Přemyslovnu představili jako takovou odvážnou, rozhodnou, v podstatě ráznou ženu. Zkusme si ještě představit jako manželku a matku. Jak vypadalo její soužití s Janem Lucemburským?
Ono se velice často zdůrazňuje, že byla starší než Jan, tam byl ten věkový rozdíl 4 let. Já bych to tak nezdůrazňovala, protože pro dobu středověku to není nic neobvyklého. Historiografie starší to na to poukazuje, že Janovi bylo teprve 14 let, což samozřejmě v tom hrálo roli v tom smyslu, že přicházel do nové země, kterou neznal. Byl neskušeným z hlediska tedy vládnutí, byl proto vybaven určitými rádci. Jeho choť byla v domácím prostředí a byla starší, čili už to jaksi disponuje nebo nás vede k tomu, že by tady mohly vznikat nějaké třecí plochy. Po určitou dobu, jak líčí z valné části, především z Braslavská kronika, manželé spolu kooperují nebo komunikují, byť tedy za určitých napjatých podmínek, a ten rozkol toho jejich vlastního manželství, který je také dobře znám a popsán, líčí Petr z Braslavský až vlastně po tom roce 1318, kdy dochází k tomu takzvanému domašlickému smíru. Král se dohodne s domácí šlechtou, která do té doby se proti němu vlastně sjednotila, a Petr z Braslavský tady vyzdvihuje jaksi skutečně rozkol v tom manželství, kdy Jan, a stěžuje si na to Petr svými slovy, že tehdy jaksi opouští tu Elišku, dává zapravdu těm českým, té české nobilitě, a královna je odsunuta stranou, jsou jí i, stěžuje si dál, že jsou jí i ubírány příjmy, že nemá tolik zdrojů, stejně jako i lidé na dvoře, protože král se s těmi finančními zdroji disponuje pro sebe, když cestuje a tak dále. Čili když se na to manželství Jana a Elišky podíváme tím nejvýpravnějším pramenem, který o tom máme, tak Eliška je, co se týká manželského vztahu, tam zmíněna takto explicitně v těch letech 1318-1319. Do té doby Petr líčí ty dramatické souvislosti od počátku Janovy vlády, ale nějakým způsobem vždy ty manželé spolu ještě komunikují. Ono je to totiž také zajímavé i z pohledu toho, že přestože jsou tam konflikty, tak vždy, když se král Jan vrací do Čech, tak ti manželé spolu museli žít, protože Eliška vždy následně očekává dalšího potomka, a tak toto bylo ještě i po tom roce 1318 až 19. Ještě se Elišce rodí děti v roce 1321, potom ještě dvojčata, čili ti manželé spolu ne, že by spolu nekomunikovali. Otázka je, do jaké míry si rozuměli, jaký byl společný nebo spíše nebyl názor na způsob vlády. Jan Lucemburský nevládl jenom v Čechách, jeho rozsah byl široký, byl také lucemburským hrabětem, a zřejmě tedy spíše vázla ta komunikace mezi manželi a pohled na to, jakým způsobem tedy tu správu země možná vést. Nicméně je třeba si také uvědomit, že v průběhu toho manželství ten 14-letý Jan dospívá ve zralého muže, který je rozhodný, zřejmě stejně jako byla Eliška, takže tady potom můžeme spekulovat o těch třecích plochách. Odjíždím. Kam, pro Boha? To je moje věc. Přece mě nemůžeš opustit. Teď, když mě ti zrádci chtějí připravit o trůn. Tebe? O tvůj trůn? Ne, ne. Nás oba. Našeho syna. Jene, já už nemám sílu. 9 let jsem musela nést tu tíhu. Byl jsi tu tak cizí. Mladý a neskušený. Já vím. Ale člověk přece nemůže přeskočit sám sebe. Měl jsi mi dát čas, abych aspoň něco mohl dělat po svém. A pak bych možná i to, co jsi chtěla ty, dělal ochotně. A možná i rád. Ten košatý a spletitý osud přemyslovských princezen bude vlastně i takovým hlavním tématem březnového čísla časopisu Dějiny a současnost, kde asi řada z vás k tomu bude mít své studie, kde se ještě do větší hloubky a podrobnosti rozvine to, co jste tady dnes říkali. Ale protože se blížíme k závěru našeho pořadu, tak já bych si dovolila položit stejnou otázku vám všem. Kdybyste si měli vybrat jednu z přemyslovských princezen, která je pro vás nějakým způsobem zajímavá jako objekt vašeho výzkumu, kdo by to byl a z jakých důvodů právě tahle konkrétní Přemyslovna, prosím. Tak já, jestli můžu, já bych si dovolila říct 2 dámy. Jsou to ty, které spíše nejsou tolik vidět,
Jedna je sestrou Václava II. Anežka, která byla vyvdána do Švábska, pak se sem zase vrátila. O ní se zmiňovala Zbraslavská kronika jenom jednou větou a naopak zahraniční prameny o ní mají mnohem více informací. A pak především Anna, tedy starší sestra Elišky, která tak říkajíc vychází jako negativní postava ze Zbraslavské kroniky a přitom Eliška na jejím osudu také měla svůj podíl, takže vztah těchto sester. O jedné jsem se již zmínil, to je ta Ludmila, dcera knížete Bedřicha a vlastně pramátí Wittelsbachu, nebo té rozhodující větve. Ta zemřela v roce 1240 a velice intenzivně za svého života pomáhala Přemyslovi Otakarovi v jeho, řekněme, zahraniční politice. Měla také asi pestrý život, zejména to závěrečné desetiletí pro ní jistě nebylo snadné. Takže ta jedna postava, ta druhá, o té jsem také hovořil, stále nevím, jestli zařadit mezi ty královské dcery. To je ta Viléma Vilemína, která právě láká trošku tím tajemnem, že vlastně nevíme, jestli ano nebo ne. Nevím, jestli se podaří někdy prokázat, jestli že patřila nebo nepatřila. Ale o to je to zajímavější. Asi bych zde zmínil osobu, která zde jí zazněla, sice dceru knížete Boleslava Mladu, která se dokázala prosadit opravdu ve velmi drsném století a zjevně vynikala nebo nějakým způsobem se vymykala soudobému českému prostředí. A my se můžeme tázat, kde se naučila psát, kde se vzdělávala, zdali to bylo v Řezně, jaké byly její vztahy k soudobým jiným osobnostem. A pak také i samotná fundace kláštera svatého Jiří je skutečně mimořádná. Je to vlastně nejstarší klášter vůbec v přemyslovských državách. Ale především si myslím, že by tady toto naše krátké zamyšlení nad osudem, často neradostným osudem žen přemyslovské krve a přemyslovského rodu by se snad mohlo stát nějakou výzvou k hlubšímu a pečlivějšímu zamyšlení nad tímto, domnívám se, dosud přehlíženým rozměrem českého středověku. Vážení diváci, v této chvíli se loučím s vámi i s mými dnešními hosty. Děkuji jim za jejich názory, vám děkuji za pozornost a těším se na viděnou u některého z dalších dílů Historie CS.